Obsah prvků ve sloučenině se dá stanovit dvěma způsoby. Prvním způsobem je bilance látkových množství, o kterou si vysvětlíme za okamžik. A druhým způsobem je stanovení obsahu prvků ve sloučenině pomocí takzvaného hmotnostního zlomku, o kterém si popovídáme příště. Jelikož z minulých videí víme, co je to látkové množství, jakou má definici, jaké má jednotky, ukážeme si bilanci látkového množství přímo na příkladě. Mějme tedy 10 tun oxidu železnato-železitého. Nás bude zajímat, kolik železa jsme schopni z těchto 10 tun oxidu dostat. Jinými slovy, kolik železa je v oxidu obsaženo. Ukážeme si, jak se tedy tvoří bilance látkových množství. Dáme si do poměru látkové množství železa a látkové množství oxidu železnato-železitého. Tento poměr bude, nebo sestrojíme pomocí úvahy, kdy na jednu molekulu oxidu železnato-železitého připadají 3 atomy železa. To znamená, že po úpravě dostaneme, že látkové množství železa je rovno 3 látkovým množstvím oxidu železnato-železitého. Tak. Nyní si nám stačí spočítat látkové množství oxidu železnato-železitého a máme výsledek. To znamená, látkové množství oxidu je rovno jeho hmotnosti, kterou podělíme molární hmotností. Tak, hmotnost, jak víme, máme v zadání 10 tun, aby nám seděly jednotky, jelikož molární hmotnost je dána v gramech na mol, tak si hmotnost převedeme na gramy. To znamená, máme 10 milionů gramů oxidu železnato-železitého. Molární hmotnost můžeme si někde bokem vypočítat jako součet atomových hmotností jednotlivých atomů. To znamená 3× atomová hmotnost železa, která je 55,848, takže dáme 8, plus 4× 16, 4 atomy kyslíku o atomové hmotnosti 16, takže molární hmotnost Fe3O4 po dosazení do kalkulačky nebo sečtení vyjde 231,5 gramů na mol. Tak, my nyní podělíme 10 milionů gramů 231,5 gramy na mol. A výsledná hodnota látkového množství oxidu železnato-železitého je tedy po dosazení do kalkulačky 43 tisíc plus minus 100 molů. Řekl jsem plus minus, jelikož se pohybujeme v řádech 10 tisíců, proto na jednotkách a desítkách nám tolik nesejde. Nyní dosadíme do námi vyjádřené bilance, kdy látkové množství železa je rovno třem látkovým množstvím oxidu železnato-železitého, to znamená 3 x 43 100 molů, to se rovná 129 300 molů. Takže víme, že z 10 tun oxidu železnato-železitého jsme schopni získat 129 300 molů železa. Moly si převedeme ještě na hmotnost, to znamená, že hmotnost železa je rovna 129 300 molům, kdy si vynásobíme molární hmotností železa, my jsme si určili jako 55,8, ano, gramů na mol, moly se nám pokrátí a ve výsledku, když si opět zadáte do kalkulačky, to vyjde něco málo přes 7,1 tuny. To znamená, že z 10 tun oxidu železnato-železitého jsme ve finále schopni dostat 7,1 tuny a pokud to převedeme na
název kapitoly, tedy obsah prvků ve sloučení, tak odpovědí by bylo, že 10 tun oxidu železnato-železitého obsahuje 7,1 tuny železa. Zbytek je tvořen kyslíkem. Pokud se podíváme na atomové hmotnosti železa a kyslíku, vidíme, že atomová hmotnost železa je plus minus 3x až 4x vyšší než hmotnost kyslíku. To znamená, že i celková hmotnost v reálné látce musí být 3x až 4x vyšší. Hmotnost železa musí být 3x až 4x vyšší než hmotnost, nebo hmotnost, ano, obsah kyslíku v dané sloučenině.